Když ve vaší peci davíte hliník, zinek či jiné barevné kovy, dochází k mnoha ztrátám. Jednak energetickým, protože pec musíte neustále kvůli technologickému ošetřování taveniny otvírat, a jednak materiálovým, protože při vsásce lehkého šrotu jeho značná část vlivem vysokých teplot v peci prostě schoří. To vše je pro vás velmi nevýhodné. Nyní ale společnost Steenchcom Furnaces přichází s revolučním řešením, díky kterému můžete tyto ztráty výrazně zredukovat. Je to elektromagnetické indukční míchání druhé generace, Twin Stream Induction Technology, neboli TSIT. TSIT je založena na technologii elektromagnetického systému GORS. Zásadním způsobem intenzifikuje tavící proces v peci a současně výrazně zkracuje proces legování a konečné úpravy kovu před odlitím do licího stroje. Elektromagnetická indukce vytváří v peci proudění taveniny. Tím je v celém objemu taveniny zajištěno rovnoměrné chemické složení a stejná teplota. Díky tomu omezíte tvorbu stěru, snížíte spotřebu paliva a především díky speciálnímu uspořádání komor můžete zanořovat lehký šrot a legury pod hladinu tekutého kovu, čímž omezíte ztráty propalem. Celý proces lze přesně řídit a kontrolovat. TSIT může být dodána jako přídavný modul, který lze snadno připojit k téměř jakémukoliv typu komorové pece. Do její stěny stačí vyřezat otvor, do kterého se TSIT, tvořící jeden robustní celek, prostě zasadí. Z vaší pece tak vznikne moderní agregát se všemi výhodami elektromagnetického indukčního míchání, včetně možnosti zanořování lehkého šrotu a legovacích prvků. TSIT nemá žádné pohyblivé části a nevyžaduje prakticky žádnou údržbu. Steenchcom Furnaces vám ale může dodat také zcela novou pec typu Sitewell s induktorem. V takovém případě díky ideálnímu propojení induktoru s nově konstruovanou pecí bude efektivita vaší výroby ještě vyšší. Tavící pec Steenchcom Furnaces je speciálně navržena pro současné tavení různých druhů hliníkového šrotu. Její součástí jsou tři komory – hlavní, boční a induktorová. Hlavní komora je určena pro sázení velkých ingotů a velkých balíků šrotu. Boční komora je vhodná pro sázení menších balíků a volného šrotu. Tavení zde dochází pomocí proudu roztaveného kovu za nepřítomnosti plamene hořáků. Díky tomu podstatně snížíte ztráty kovu propalem. Třetí, induktorová komora, je ideální pro sázení lehkého šrotu, jako jsou špony, odřezky a podobně, a také pro legování křemíku a ostatních legovacích prvků. Induktor zde v tavenině vytváří vír a zanořuje tak sázené materiály pod hladinu tekutého kovu. Nasazení TSIT, Twin Stream Induction Technology od Steenchcom Furnaces a GORS, vám otevře nové možnosti v tavení hliníkového šrotu. Zvýšíte výtěžnost, urychlíte výrobu, snížíte spotřebu paliva a omezíte tvorbu stěru. Investice do této technologie se vám vrátí již po prvním roce od jejího nasazení.